kde se podíváme na druhou část maturity pro podzim 2021. Podíváme se na úlohy 14 až 26, tak pojďme se na to rovnou vrhnout. První úloha, teda 14. je šestiúhelník, se skládá ze dvou čtverců a rovnostraného trouhelníku. A potom také tupouhlého trouhelníku, který nás zajímá. Délka strany AF je 6 cm. Máme vypočítat, jaká je délka strany AB. No, takže délka strany AB nás zajímá. Takže máme tady čtverce, to znamená, všechny strany toho čtverce samozřejmě mají taky 6 cm. A máme tady rovnostranný trojúhelník, ten samozřejmě má taky 6, takže tady všude je 6 cm. Tak, to znamená, máme díky tomu dvě strany toho trojúhelníku ABX. No, a potom, abychom spočítali třetí stranu, potřebovali bychom tam samozřejmě i nějaký úhel. Takže máme tady čtverec, takže tady jsou pravé úhly, a tohle je trouhelník rovnostraný, to znamená, všechny tři úhly jsou stejně velké, to znamená, 180 stupňů děleno třema 60, to znamená, tento vnitřní úhel je 60. No, a tím pádem budeme schopni určit i velikost úhlu u toho vrcholu X, protože je to samozřejmě. Dohromady plný úhel, to znamená, kde máme celkem 360 stupňů, takže do 360 stupňů nám zbývá 360 minus 90, minus 90 a minus těch 60, to je 120 stupňů. Takže tady máme 120 stupňů, tady máme 6 cm, tady 6 cm a budeme počítat tady tu stranu AB. Jo, označím si třeba jako x. To znamená, pomocí kosinové věty víme, že x na druhou je vlastně 6 na druhou plus 6 na druhou minus 2 krát 6 krát 6 krát kosinus 120 stupňů. Jo, když tam teda dosadíme ty hodnoty, které máme v tom trojúhelníku. To znamená, x na druhou je 36, na, 36 plus 36 minus 2 krát 36 což je 72 krát kosinus 120 stupňů. Tak, kosínus 120 stupňů můžu samozřejmě dát do kalkulačky, nebo vím, že to je teda hodnota v druhém kvadrantu, což je minus 1 polovina, to znamená máme 72 minus 72 krát minus 1 polovina, takže se tady můžu dát plus 1 polovina a 72 plus 36 to je 108. Tak, to znamená, x je potom odmocnina ze 108, což můžeme určitě částečně odmocnit. E, 36, e, no, 108 si můžu rozepsat jako 36x3, to znamená 6 odmocnin ze 3 cm. Takže takto potom máme tu délku strany AB. Tak, podívejme se dál. Úloha číslo 15. Máme učitelský sbor. Má, v učitelském sboru má každý učitel čtyřikrát více kolegyň než kolegů. Zatímco každá učitelka má kolegu o 40 méně než kolegyň. Tak, jdeme to teda rozlouknout, Máme určit, kolik učitelek je v učitelském sboru. Takže já si označím, že tam máme teda x těch mužů. Takže x budou muži. A Y budou ženy. Jo? Budu to řešit pomocí soustavy. Tak to budou ženy. Tak a víme, že každý učitel má čtyřikrát více kolegy než kolegu. Takže podíváme se z pohledu toho muže. Takže každý učitel, to znamená, když já si vyberu jednoho muže, tak on už má kolegu jenom x 1 protože jeho jsme vybrali. Jo, takže to jsou jeho kolegové, to je x minus 1. A toto číslo je čtyřikrát menší než y. Takže tohle musíme vynásobit čtyřma, abychom dostali y. Jo, ještě jednou, my jednoho muže vybereme, proto x minus 1. A víme, že toto číslo je čtyřikrát menší, takže ho musíme celé vynásobit čtyřma, abychom dostali počet žen. Tak, teď se na to podíváme z pohledu té ženy, takže žena. Ta víme, že když teda vybereme ženu, jo, že toto číslo bude o 40 větší než počet kolegů. To znamená, že já k mužům všem, protože vybíráme z žen, nebo vybrali jsme ženu, takže k x musíme přičíst 40 a to bude počet těch ženských kolegín. To znamená, že zase musíme tu jednu ženu už máme pryč, takže toto je y minus 1. Je úplně stejná logika jako v té první části. No a mám teda tuto soustavu rovnic. Tak, já si použiju tady hned metodu dosazovací, to znamená místo tohoto y si dosadím 4 x minus 1, to znamená, budu mít x plus 40 se rovná 4x minus 1 roznásobím, to znamená 4x minus 4 minus 1, jo, a tím pádem budu mít když si převedu x na pravo, tak budu mít 3x se rovná čísla na druhou stranu. Mám 40 plus 5, takže 45. Když vydělím třema, tak x je potom 15. Tak, x to jsme si označili ty muže, ale oni se ptají, kolik je učitelek. A učitelek y je 4 krát x, x minus 1, takže 4 krát 14, to znamená y je 56. Takže odpověď potom je, kolik je těch učitelek 56. Jo, to je potom závěr téhleté úlohy. Tak to je teda úloha číslo 15. Tak, v úloze číslo 16 máme dány body A a B orientovanou úsečku AC, která je umístěním vektoru U. Jo, to znamená, že AC má souřadnice 11 minus 2. Tak rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda je pravdivé. Máme určitě, jestli vzdálenost bodu AC je odmocnina ze 117. To znamená, prakticky nás zajímá, jestli velikost vektoru U je odmocnina ze 117. To znamená, spočítáme si 11 na druhou plus minus 2 na druhou, což je teda 121 plus 4. Jo, pozor na to, tam je třeba dát minus 2 na druhou, což je plus 4, což je pak odmocnina ze 125. Takže první odpověď je ne. V druhé části, jestli bod C má souřadnice 10 minus 2. Takže bod C, jo, nebo spíš ta e, úsečka A, C, má teda souřadnice 11 minus 2. A tím pádem vlastně C můžu určit tak, že počítám si, že to je vlastně Cx minus Ax, mělo by to být teda Ux a stejně tak pro Y novou souřadnici. Pokud mi to bude sedět, je to v pořádku. Pokud ne, tak zase je ten výrok nepravdivý. Takže zkusme dosadit. Takže C říkají, že je 10 minus A. 1 se rovná u 11. No, už tady docházíme k tomu, že to pravda není. Takže už tady můžeme říct, že druhá odpověď je taky nepravdivá. Teď je otázka, jestli úsečky A, C a B a AB jsou stejně dlouhé. Takže velikost úsečky AC už vím, to je odmocnina ze 125, takže mi zbývá spočítat velikost úsečky AB. Jo, to znamená, počítám zase odmocninu B minus A, takže 11 minus 1 je 10, to na druhou, plus B minus A, to znamená minus 5 minus 0, minus 5 na druhou. Což je teda 100 plus 25, což je opravdu 125, jako AC. to znamená odpověď je ano. Tak a v poslední úloze máme určit, jestli bod S je středem úsečky AB. Takže máme spočítat vlastně střed a určit, jestli je jo nebo ne. Takže S, jo, samozřejmě xová souřadnice spočte tak, že vezmu teda xovou souřadnice prvního bodu, druhého bodu sečtu vydělím dvěma, to je střed. Takže zkusíme určit pro x, máme tady jedna, to je bod A, pro B máme 11 lomeno dvěma, takže 12 děleno dvěma je 6. No, už tady vidíme, že xová souřadnice toho bodu S má být 5, to znamená, už tady odpověď je ne. No, takže máme ne, ne, ano, ne. Takže a úloha 16 je hotová, jo, za dva bodíky. Tak, 17C. To už jsme tady měli v té první části našeho videa, to znamená v tom předchozím videu. Podstavu kolmého hranolu o objemu 544 cm krychlových je kosočtverec. Obvod tohoto kosočtverce je 34 cm a výška kosočtverce je rovna výšce hranolu. Jaký je povrch tohoto hranolu? Takže my víme, že objem je 544 cm krychlových a obvod toho kosočtverce je 34 cm. Tím, že výška toho kosočtverce je rovná výšce hranolu. Tak, takže díky tomu, že, ten, že ta, ty výšky jsou stejné, a my teda víme, že objem hranolu se spočte jako obsah podstavy, což je teda A krát výška, protože obsah podstavy je A krát V, samozřejmě toho kosočtverce. A to je obsah postavy krát výška samozřejmě v tom hranolu. A my víme, že teda ty výšky jsou stejné, tak si můžeme napsat, že toto je teda bude nějaké si V. To V, ten objem je 544, se rovná A krát teda V krát V. No a abychom tam měli samozřejmě jenom jednu neznámou, tak je třeba ještě určit to A, Jo. A jelikož je to kosočtverec a kosočtverec má všechny strany stejně dlouhé, tak to A, což je teda jedna strana toho kosočtverce, můžu určit jako 34 děleno 4, protože ty strany samozřejmě jsou 4 a to nám celkem dá ten vod, a to je 8,5 cm. Takže toto ještě dosadíme do té rovnice, takže 544 se rovná 8,5krát a V krát V je V na druhou. A když to vydělíme 8,5. Tak V na druhou je pak 64 a V je 8 cm. Tak, toto je teda potom výška toho hranolu i výška toho kosočtverce A my chceme jeho povrch. Jo, takže já to tady umažu, tohle už nebudu potřebovat. My chceme jeho povrch a povrch se spočte, teda obsah podstav, to znamená dvakrát, tam máme a krát výška toho kosočtverce, což je pořád to naše v, a potom čtyřikrát, tedy máme tam obdelník, to je plášť, takže obdelník je zase strana krát výška a tentokrát toho hranolu, ale to je zase v, takže s bude celkem 2AV a 4AV, což je 6AV, takže 6 krát 8, 5 x 8, to je ta výška, což je 408 cm čtverečních. Takže odpověď 17 je B. Jo, a úlohu 17 zase máme hotovu. Tak, podívejme se na úlohu 18. Máme tady do čtvrce se stranou délky 12 cm je vepsaná velká kružnice, jak je na tom první obrázku jeden z průměrů velké kružnice půlí každou ze tří malých shodných kružnic a každá z těchto čtyř kružnic dotýká právě dvou ze zbylých kružnic. A tmavý obrazec je ohraničen velkou půlkružnicí a třemi malými půlkružnicemi. Jo, zase, jak je tady nakresleno na tom druhém obrázku. Jaký je obsah tmavého obrazce? To znamená, my z toho druhého obrazce vytvoříme ten třetí jenom vlastně vybarvení. Takže jdeme si podívat, co je vlastně vybarvený. Takže vybarvený je všechno pod těma malýma kružnicema. To je vidět. Ale ještě je toho víc. Ještě tady máme celou tu kružnici a tady ještě jednu. Jo? Takže takto je to vlastně vybarvený. Jo? Musím to oběry, tak tohle přesně je vybarvený. To chtějí spočítat. Tak, kdybychom si tu malou půlkružnici vzali a přesunuli sem, tak tím dostanu, já si to tady zase přemážu, kdybych tu půlkružnici vzala a přesunula sem, tak dostanu celou velkou půlkružnici, jo, takže mám celou velkou půlkružnici a k tomu jednu malou půlkružnici. Takže to, co o nás, oni po nás vlastně chtějí spočítat, je půl velké plus půl malé. No, to je to jediné, co nás zajímá. To znamená, to, co já potřebuju, je obsah PR1 na druhou, lomeno dvěma, to bude ta velká, a k tomu PR2 na druhou, lomeno dvěma. Teď nám jenom teda zbývá určit R1 a R2, protože pak to budeme mít. Tak, takže R1, ještě tady se na to podívám pořádně, tak R1 je vlastně polovina z dvanácti, protože mám tady vepsanou tu kružnici, tohle je průměr celé, polovina z těch 12 to je 6 cm. Takže to je R1. Jo? Takže to je zase, když si vezmu podíváno tu druhou část, tak celý ten průměr těch 12 mi rozdělí ty tři malé kružnice. To znamená, že jedna ta malá kružnice má průměr Děleno 3, 4 cm, a tím pádem poloměr ještě polovina z toho, takže 2 cm. Takže z toho obrázku jsme určili ty poloměry, a tím pádem s je potom p krát 6 na druhou, což je 36 lomeno 2, plus p krát 2 na druhou, to jsou 4 lomeno 2. To znamená 19 pí a k tomu ještě 2 pí. Jo, ne, pardon, 19, ale jenom 18, 36 dělám dvěma je 18, takže dohromady 20 pí, samozřejmě centimetrů čtverečních. Tak a 20 p to je za C, jo? takže 18 C. Tak tohle byla 18, mrkněme se dál, 19. Část štrafovaného lichoběžníku je překryta celým bílým pravouhlým lichoběžníkem, jak je nakresleno na obrázku. Celý ten lichoběžník má základní délek 2x a 3x a výšku o velikosti 2x. Tak, délka x je v metrech. Ve šrafovaném lichoběžníku jsou obě základny o polovinu delší než bílé a výška je dvakrát větší než tom bílém. Tak, máme vypočítat, jaký je obsah té nezakryté části. Jo, to znamená, to, co máme vyšrafované, ale je teda vidět, jo. No, Protože je vyšrafované, jo? To, když vykrojíme ten bílý. Tak. Takže když já si teda vezmu ten menší, ten bílý, tak jeho obsah je vlastně strana, základna, což je 3x, plus druhá základna, vycházím ze vzorce, jo, S rovná A plus C krát V lomeno 2. Takže A je 3x, C je 2x, to je ta horní základna. To celé krát 2x, to je výška, lomeno dvěma. Jo, to si můžu teda upravit. 3x plus 2x to je 5x, krát, 2 no, dvojky můžu zkrátit, takže 5x, a ještě krát x je 5x na druhou. Takže 5x na druhou je, se označím třeba jako s1, to je ten malý. Tak, A s2 musíme samozřejmě spočítat, a když potom budu chtít spočítat, to šrafovaný, tak vlastně jenom odečtu S2 minus S1 a máme to, co po nás chtějí. Jo? Takže ten větší to bude náročnější, protože musíme z toho ještě vytáhat ty informace. Takže v tom větším jsou obě základny o polovinu delší. To znamená 3x a k tomu ještě polovina z 3x. To znamená 3x a plus polovina z 3x je 1,5x, takže dohromady 4,5x je jedna základná. A druhá základna je teda 2x a ještě k tomu půlka z toho, takže ještě x, takže 2x plus x jsou 3x. No, takže dole je 4,5x, nahoře jsou 3x, no a výška je, teda, jak to tady mají napsané, výška je dvakrát větší. Takže dvakrát 2x, 2x jsou 4x. Zase to dáme do toho vzorce, takže máme 4,5x plus ta druhá je 3x krát 4x lomeno dvěma. Takže 4,5 a 3, to je 7,5, tady si zase zkrátím, krát 2, jo, to znamená, to máme 15 a x na druhou. No a celé to s teda je potom s2 minus s1, takže 15x na druhou minus 5x na druhou, což je 10x na druhou. Takže odpověď je 19D. jo. tak zase máme teda hotovo. Zase za dva budíky, pokládám. jo, tady to je. Tak, 20. Vytvoříme dvě posloupnosti. První člen je v obou posloupnostech stejný, je to 24. V posloupnosti AN je druhý a každý další člen větší než předchozí člen, vždy o 50% předchozího členu. Takže když první člen je 24. Tak, 50% prvního členu, to je 12, že jo? 24 krát vlastně jedna polovina, takže druhý člen je o polovinu větší, jo? to znamená, když první člen je 24, tak druhý bude potom 36, jo, plus 12, a potom tak dále vždycky přičteme tu 12, to znamená polovinu z toho prvního členu. Takže prakticky o tom můžeme říct, že to je aritmetická posloupnost, kde diference je 12. Pořád zvětšujeme o 12. Ta druhá posloupnost, zase první člen je 24, a v té druhé posloupnosti je druhý a každý další člen větší než předchozí vždy o 50% předchozího členu. Takže tady to závisí na tom předchozím, ne na tom prvním členu. Takže o 50% větší, to znamená, je to vlastně Předchozí člen a ještě půlka z něho, to znamená, jedná se tentokrát o geometrickou řadu a kvocient je 1 plus 50%, to znamená 1 plus 1 polovina, to znamená 3 poloviny. Takže to je kvocient, jo? Tak a máme určitě teďka, kolikrát větší je B33 než A33, jo? Takže... Můžeme si spočítat A33, takže A33 bude A1 plus N minus 1 krát D. Takže N minus 1, takže 33 minus 1 je 32 krát D. Takže 33. člen je potom 24 plus 32 krát 12, což je, když to vezmu do kalkulačky, 408. No, jestli. Čítala dobře. A potom potřebuju B33, což je teda A1 krát K na N-1, takže na 32. Tak to už je trošku horší počítání, to znamená, když to tam dosadím, bude to 24 krát 3 poloviny na 32. No, to už je samozřejmě kalkulačka. No a to, co po nás oni chtějí spočítat, kolikrát je tady to veliké číslo větší než 408. Takže prakticky. To znamená vzít kalkulačku a spočítat to číslo k, já se ho označím, Tedy je 24 krát 3 poloviny na 32, lomeno teda 408. To znamená to číslo, viděli 408 a to mi řekne, kolikrát je teda B33 větší než A33. Takže když já vezmu kalkulačku, vyhodí mi to nějakých 25 378,8. Jo, což máme za okrouhlit na jednotky, takže 20 je za A a máme zase vypočítáno. Tak, to je teda dvacítka. Ota rozmařilý v období trvajících 100 dní utrácel následujícím způsobem. Za první den utratil celkem 10 000 korun. Každý pátý den neutratil nic. Ve všech ostatních dnech utratil za den vždy o 100 korun méně, než za den, kdy, utrátil, kdy utrácel naposledy. Jo, tady jsou příklady, kdy teda máme za třetí, čtvrtý, pátý den nic a šestý den pak samozřejmě souvisí s tím čtvrtým, kdy naposledy utrácel. Kolik korun utratil během 100 dní? Takže my nejdříve musíme určit, kolik je těch dní, kdy neutrácel vůbec. To znamená, každý pátý den musíme vyhodit, to znamená, musíme vyhodit celkem 100 děleno 5, Což je 20 dní, takže celkem budeme mít jenom 80 dní. A teda ty částky klesají, klesají rovnoměrně vždy o stovku. To znamená, máme tady s tom schovanou aritmetickou posloupnost. Máme 80 členů, jo, s tím, že první člen je teda těch 10 000 d. Je minus 100, protože je klesáme. A ve výsledku nám, nám jde o to spočítat součet těch 80 členů. To znamená, chci první člen, ten 80, lomeno 2 krát 80. Jo? Tak, abychom samozřejmě mohli spočítat tenhle ten součet, potřebujeme ještě ten 80 člen, což je teda první plus 80 minus 1, 79 krát d. To znamená, 80 je potom 10 000 minus 79 krát 100, takže to je 2100. Takže součet těch 80 dní je potom teda 10 000 plus 2100 děleno dvěma krát 80. Takže zase, když vezmeme teďka kalkulačku, dojdeme k číslu 484 000. Jo, takže to je ten součet, což je 21a. Tak, úloha číslo 22. V prvním ročníku jsou tři třídy. Ve třídě B, no, do třídy B chodí 40% všech žáků. A žáci každé třídy jsou rozděleni do dvou skupin. Ve třídě C chodí 60% žáků na Němčinu. Máme určit, o kolik se liší počet ve třídách B a C. Tak, takže my určitě začneme tu třídou C, protože tady máme tak poloviční informace. Takže víme, že ve třídě C chodí 60% na Němčinu. Takže 60% z té třídy odpovídá 12 žákům, takže 40% je potom. 60% když je 12, tak 10% je 12 děleno 6,2. Takže 40% je potom teda dvakrát 4, což je osm, jo? nebo klasicky pomocí trojčlenky dopočítáme, kolik je těch 40%. Takže tady máme osm žáků, jo? a víme, že to B tvoří 40% všech žáků, takže když 40% to je nějakých pro nás x, zbytek je teda 20 a 19, takže 60% zbylých žáků je dohromady teda 30, 39, jo, 20 a těch 19. Tak samozřejmě zase přímá uměrám, že x lomeno 39 je 40 děleno 60, takže 40 děleno 60 krát 39 je 26. Takže 26 žáků máme potom teda, je to x, to znamená počet žáků v Bčku. Jo, takže v Bčku je 26 žáků. Otázka je na C ještě. V C máme, jsme říkali, dohromady 20 žáků. Takže o se liší počet o 6? Jo, takže 22 je za D, Tak pomocí teda tročlenky a v čtení z toho grafu jsme určili teda odpověď. Tak, úloha 23. Kód má čtyři znaky. Jo, kód obsahuje tři různá písmena a jednu číslici. Podmínkám um, vyhovují například tyhle ty kódy, kolik různých kódů se sestavit. Takže tuhle úlohu jsme řešili v našich střípkách, tak se na ní podíváme teda ještě jednou. Takže já už jsem tam ukazovala dvě možnosti, jak to vyřešit. Tady si ukážu jenom jednu. Takže my máme vlastně vybíráme z těch deseti, čísl, deseti čísel jedno a z pěti písmen vybíráme tři. Jo, můžou to ty čísla být kdekoliv, takže můžeme je různě permutovat. Máme čtyři pozice, proto je třeba vynásobit teda čtyři faktoriál. To jsou ty permutace v tom schované. Jo, kdyby vás zajímala ta druhá, možná zase na to podívat tou logickou. Podívejte se na video střípky z podzimní maturity. Takže 10 nad 1, to je 10, krát 5 nad 3, to znamená 5 krát 4, Jo, od trojky krátíme lomeno dvěma. A 4 faktoriál je 4 krát, 3 krát 2x1. Krát takže 10 krát se můžeme zkrátit, takže 10 x 10 krát. A tady máme 12 x 2, 24. Takže 2400 je celkem těch kódů. Takže 23 za C úloze 24 u každé z následujících tří rovnic určete počet všech jejich řešení v oboru R a potom určete, které z těch rovnic má právě jedno řešení. Jo, to znamená, vyřeším si první rovnici, takže než ve si teda rozepíšu 1 minus x to na druhou je 1 minus 2x plus x na druhou se rovná na pravé straně zase 3 na druhou je 9, minus 6x plus x na druhou, takže pomocí vzorce. x na druhou se odečte, v tom čísla si dám doprava, neznáme doleva, to znamená, budu mít plus 6x, minus 2x jsou 4x a 9 minus 1 je 8. Tak, když vydělím 4, x je potom 2. Jo, takže mám tady opravdu jedno řešení druhé rovnici máme 1 minus x se rovná 3 minus x. Takže když si dám x na jednu stranu, tak mám 0x se rovná 2. ale 0 krát cokoliv je vždycky 0, to znamená, nikdy to nebude 2, proto tahle rovnice řešení vůbec nemá. Jo? A v třetí máme tady 3x minus x krát 1 minus x se rovná 3 minus x. Takže když roznásobíme, máme 3 minus 3x minus x plus x na druhou, pozor na ty znamenka, se rovná 3 minus x. Jo. Trojky se nám odečtou i minus x. -ko a zůstane nám teda jenom x na druhou minus 3x se rovná 0. No a tady, když vytknu x, -ko, tak budu mít dvě řešení. Budu mít řešení 0 a 3, ale oni se ptají, kde to má právě jedno řešení. A právě jedno řešení máme pouze u té První rovnice. To znamená, pouze první rovnice je odpověď za B. Tak, blížíme se pomalu do finále, ještě nám bývá úloha číslo 25 a 26. Takže ve 25. máme e, přiřadit ke každému předpisu odpovídající graf. Takže máme tady y se rovná x na druhou minus x lomeno x, to si můžeme si upravit určitě jo, jako když tady vytknu to x, -ko, tak budu mít x krát x minus 1 lomeno x, takže můžu zkrátit na x minus 1, samozřejmě s tím, že x se nesmí rovnat 0. Takže hledám něco, co připovídá funkci y srovná x minus 1, což je teda přímka, takže by to mohlo být to f. -ko. Můžu samozřejmě zkontrolovat tak, že si teda třeba dosadím za x tu jedničku, takže budu mít y srovná 0, opravdu, když x je jednička y je nula, jo, tady je dokonce ten vynechaný bod, x se nesmí rovnat 0, takže odpovídá 25, jedna je za f. V druhé úloze máme y se rovná x na třetí minus x lomeno x, zase můžeme upravit, to znamená, můžu vytknout x krát x na druhou minus 1 lomeno x, jo, takže zase můžeme si upravit do toho tvaru, aby to bylo teda viditelnější, to znamená x na druhou minus 1. to je teda nějaká kvadratická, zase samozřejmě x se nesmí rovnat 0. Tak, hledáme zase tak, aby to bylo teda posunuté na ose y, protože tady máme ten posun, jo, ta jednička je mimo, takže patří k tomu y, takže posouváme, tady vlastně vidíme o minus 1 dolů, takže to by tak odpovídalo, že jo, tady část té paraboly, s tím, že tady ta nula být nesmí, takže 25, 2 je za C. Ve trojice máme teda x na druhou minus x lomeno x na druhou, takže když si to rozepíšeme na dva zlomky, jo, tak budu mít 1 minus 1 lomeno x na druhou, jo, takže tady nějaká lomená funkce, jo, zase tady nějaký posun do plus jedničky, když už to tady ukážu, tak tady je část té lomené funkce, tady určitě ji vidíme, to znamená, tady je za B. No a ta poslední vypadá šíleně, ale ono ve výsledku, když si řeknu, kolik je logaritmus 4 při základu 4, no to je 4 na koliká to je 4, no 4 na první, to znamená vlastně tady to krát 1, takže v tom je schované jenom x na druhou minus x. Jo? A kdybychom tom chtěli teda ještě trošku víc zahloubat, tak je tam x krát x minus 1, když bychom to x -ko vytkli. Takže víme určitě, že tam musíme mít nulové body, jedničku a nulu, to znamená, těmito body musí protínat osu x a to je určitě to e. -čko. Jo? No, možná trošku náročnější, je to trošku jinak ty funkce zase, no tak jako tom cermatu to tak bývá, že prostě po každý se snaží vymyslet něco takového specifického, tady si myslím, že se jim to teda určitě povedlo dokonale. Tak a poslední úloha, 26. Máme výšku rotačního kužele, je V 9 cm a strana tohoto kužele má délku S 11 cm. Jaký je objem tohoto rotačního kužele? Tak, takže samozřejmě pro objem spotřebujeme poloměr, to znamená objem rotačního kužele, to tam vejde, jedna třetina PR na druhou krát V, takže potřebujeme to R. No my naštěstí známe to S. Když si to tady zakreslím, tak tady je S, R a V. Tak pomocí Pythagorovy věty, když vím, že S je 11, V je 9, tak si můžu spočítat, že R je potom odmocnina 11 na druhou, takže 121 minus 9 na druhou, což je 81, takže to je odmocnina ze 40. A potom teda mám 1 třetina krát π odmocně ze 40 na druhou je 40 a výšku máme těch 9. Takže můžu tady zkrátit si ještě 9 a trojku. Takže budu mít 3 krát 40 je 120 pi cm krychlových. Přiřadíme možnost, to je za D. Tak v druhé části máme tentokrát válec a víme, že v je 9. V, to znamená výška toho válce je 9. A e, největší možná přímá vzdálenost dvou bodů tohoto válce S11. Máme to tady nakreslené, jo? takže toto je 11. Jaký je objem? Tak já jsem se tady něco předpřipravila, Ve výsledku jsem se tady připravila zase pravou s tím, že tady mám 9, 11 a tady. Vzdálenost, kterou vím, že je teda odmocnina ze 40, protože jsme to počítali v předchozím případě. A ta odmocnina ze 40 je vlastně uh, průměr toho válce. To znamená, že poloměr toho válce, který budu potřebovat, je polovina z tohoto, že odmocnina ze 40 je lomeno dvěma. Což je teda dvě odmocniny z deseti. Jo? Protože 40 si můžu rozepsat jako 4 x 10 a čtyřku odmocnit. Takže odmocnina z deseti je potom R. No a potom objem toho válce je pi R na druhou krát V, to znamená π krát odmocnina z deseti na druhou je 10 krát a ta výška je 9, to znamená 90 π cm prychlových. Což je za A. A v poslední části máme spočítat, jaký je objem nortačního tělesa, které tady máme nakreslené s tím, že celá výška je shodná s průměrem polokoule a víme, že strana S má 5 odmocnin ze 2. Tak, to znamená, že my vlastně máme tady tu situaci, že tady mám pět odmocnin ze 2. Když ta výška je stejná, tak se vlastně jedná o poloměr, to je, to koule, to znamená, tady mám R, tady mám taky R, Jo, protože dohromady nám to dává celý průměr. Takže tady mám vlastně zase pravý úhel. No a vycházím z toho, že vlastně R na druhou plus R na druhou, protože to jsou ty odvisny, jsou 5 odmostnit ze 2 na druhou, to znamená 2R na druhou je 25 krát 2, to znamená 50, a R na druhou je 25, to znamená ten poloměr je vlastně 5 cm samozřejmě. No a ta polokoule má teda objem čtyři PR na třetí lomeno třema, to je klasická koule, ale z toho chci půlku, takže ještě tady dám dvojku do toho jmenovatele. A k tomu potřebuju ten kužel, což je PR na druhou krát V lomeno třema. No, to je ten kužel. To znamená, když si tam dosadím ty hodnoty, tak budu mít, samozřejmě můžu tady zkrátit, 2 p krát 5 na třetí lomeno třema a p krát zase 5 na druhou a v, jak říkali, je stejné jako r, takže vlastně taky na třetí lomeno třema. Takže máme vlastně 2 p krát 5 na třetí lomeno třema a ještě p Krát 5 na třetí lomeno 3, to znamená, máme vlastně p krát 5 na třetí, to znamená 125 p cm rychlových. To znamená, odpověď je za e a máme hotovo. Možná to poslední bylo nejtěžší a také za jeden bod, každá úloha za jeden bod, pokud máme, teda, tak jsme splněli. Tak, doufám, že vám tohoto video pomohlo, že vás moc teda nevystrašilo, že jste si napočítali bodíky. Budeme rádi určitě, když nám dáte odběr, pod případě samozřejmě můžete nás i podpořit a budu se na vás těšit ještě u první části, na kterou se